Na druhé odpoledne vystoupení se naše tance. No nyní je čas znovu dát se na sport. Pozvu na ještě znovu sportmana pana Menčíka, snad již v lepší kondici, aby vyhlásil druhou partu našich sportovců školy. Předtím bych chtěl potvrdit dámy, aby kolo čtvrtece chodili velký oblouk. Jak jsme si dovolili se všemi tělovrskami, co vás tam učíme k tomu pohybu, děláme i jiné disciplíny samozřejmě. Kašpárek, to je naše první dítě, dělá velké věci. Nicméně nemáme dovolení na to vyhlášení, takže nejsme tak to, ale 11 dny máme. Stylově, protože jsem si myslím, že tenisky tady nosíme téměř všichni k těm uniformám. Ale dost bylo slov. Já jsem se dozvěděl, že tady mám hodně dlouhou mluvit, že za mnou si bude chystat nějaký orchestr. Ještě nebude to. To zkrátíme. Takže pojďme. Nejlepší tři borci, kteří budou vyhlášeni jako sportovci roku. Pojďte, naměněte se, já to nebudu říkat. 1, 2, 3. Kdo má metrák, pane Šupa, nebude vyhlašovat. Takže Radek Blažej, pojď se, Radku. Pepa si studává lyže a přijíždí. A se vám to hlubíšo! A já to zkusím strašně rychle. Zeptám se každého tady z těchto vyhlášených sportovců. Radku, co zimě z tělesné výchovy? Jak nic? Už nic? Jemu dali N, on nemá z tělesné výchovy. Nic, ale ty děláš nějaký ty trapasy, nebo co ty to děláš? Sportovní střelbu. Sportovní střelbu. Trap jsem slyšel, trap. A byl jsem první na mistrovství České republiky juniorů. Já jsem Pepa Kaněrka, já jsem Zvák, já jsem z Karlovic a já jsem nejlepší. Já jsem nejlepší skoro ve všem. Já umím dost dobře lyžovat, dost ostře. A já jsem vyhrál mistrovství České republiky lesáků všech z celé republiky. Já jsem Pepa Kaněrka, vítěz. A já nejsem mistr České republiky, ale já umím všechno. Teď mluvím ke Svaťovi Uvízdovi a my jsme si dovolili Svaťu vyhlásit, když on je to trošičku enfant terrible, jak už to bývá zvykne, že my sportovci trošičku zlobíme. Málo se učíme. Na děvčata čučíme. Ale Svaťa on skutečně umí házenou, umí volejbal, umí atletiku. On se přeskočí, on dál ty skočí přes 6 metrů, stovku zaběhne přes 12. Prostě teďka, když odejde z té školy, jak, což mu přejeme, je šprťák, tak jsme si dovolili vyhlásit nejlepším sportovcem střední lesnické školy. Svaťa Uvízdo! Thank you.
ještě do děku Marku Číkovi, panu řediteli, i našim sportovcům. Já bych chtěl zastat našeho řídního pana učitele Marka Šuby, který ráno v 6 začne. Ráno v 6 začne v prvním baru, a to je několik kilometrů. No. A v 6 je doma se ženou. To si zaslouží potlesk. Důležitá poznámka, že on přijde domů za dítětem, za rodinou, a je střízlivý, a se stará o ovce. To je pan Marek Šuba. Čeká nás oddělení scénu. Píseň Richarda Krajča, Tomáše Kruse, píseň Čekům Čechovoru a skupiny Olympik nám všem přichází zahrát hudební skupina ve složení Pavel Bednář, Jan Blogar, Vojta Majkus, Matěj Pospíšil s hosty Marii Bednářovou a Tom Dougorazilem. Přejeme příjemný poslech. A Kateřinou Pobličkou. Představit, my jsme zbytky z loňské RMŘP a
chtěli bychom vám najít, nebo jednou jsme vám zpívali písničku, další bude Cesta a poslední bude Mezi horami. A chci jenom říct, že jsme taky nejlepší. Thank you.
Máš kartičku? Jo. 16. Tak jo. Tady máš. Připoutej se. Serepes. Pojedeme. Přímo, ty vole, ty jsi tak nervózní. Kdybys aspoň kouřil, tak si s tebou dám cigaretu. Nebo kdyby tady byla nějaká ženská, rozumíš? No nic. Tak, jedeme. Tak, na kruhovém objezdu směr hlavní nádraž. Tak, ty vole, zastav přímo, zastav. Tuto, ty vole, já ti to řeknu po valašsky. Jezdíš na kokot. Já ti to vysvětlím. Podívej se přímo. My jsme tak, auto je tak, rádius je tak, a ty jsi jel tak, ale to nesmíš. Rozumíš? Tak pojedeme směr Kaufland. Máte Arnoš, přibrzdi mi. Nazdar Arnošte, tak co božka? Mrtvá? Jo, to je dobrý. Směr Kaufland. Tak přemo, a teď vážně, co si o mně myslíš? Já? Přísný? Prosím tě, kdybych byl přísný, tak ti slezou vlasy a ty brýle máš v prdeli. Tak, zajď ke škole. Tak to bylo na střechu. Děkujeme s Oskarem. Jím samozřejmě děkujeme, že zavítali zpět na svou školu, zpět na akademii. Ještě bych se chtěl vrátit do představení zpět, kdy tady byla hudební skupina. Musím pochválit, samozřejmě. Měl bych se omluvit, vypadlo nám z textu Kateřina Poličková, takže ještě jednou. Bylo to super. A nyní, dostáváme se ke konci. Je to tak, teď vás poprosím o trpělivost a pozornost. Vem totiž prostor třídě čtvrté C k velmi nezvyklému, originálnímu, překvapivému, dramaticky vystavěnému rozloučení s naší střední lesnickou školou. Dámy a pánové, Krištof Náfek a spol. Čtvrtá C. Thank you.
bylo rozloučení čtvrté C. Velice obsáhlé. Dojímající. Bylo tam hodně emocí. Nicméně, dámy a pánové, ladies and gentlemen, vážení diváci přítomní, účinkující, moderátore, dobrý moderátor. Zdárně jsme se dostali až i k samotnému závěru. Co závěrem říct si? Zavolte mi pár slov. Slovo na závěr, Daniel Weiss. A to nebylo nějak tady, že dělala. Závěrem bych chtěl v první řadě poděkovat panu Václavu Vlasákovi za to, že nám vůbec umožnil zde v divadle být a po několikáté tuto akademii pořádat. Další pořadí, co mám tady říct, je to, že akademie tady je ne samo, ona nevznikla samovolně, je to zaslouhou našich učitelů, kteří se o to pečlivě starají, kteří to organizují, kteří schání moderátory. Je to pan učitel Beláň, paní učitelka Bradová. Všechno, co jste tady viděli, proběhlo během snad dvou hodin. Stojí za tom přípravy několika dní, několika týdnů. Začíná se to dělat už hodně dlouho dopředu. A my bychom chtěli poděkovat všem, kteří tady dnes učinkovali, protože to není samozřejmost. Oni tady nemuseli být. Dělali to dobrovolně, dělali to, protože chtěli. Dokončili to, přišli sem do divadla, převedli vám to na tuto jevišti. A dělali to všechno dobrovolně, aby vy jste stavili příjemné středeční dopoledne. Takže všem účinkujícím dnes, prosím, ještě jednou. Nechci to zdržovat, vím, že se všichni za chvíli rozjedete do svých domů. Nicméně musím tady zmínit jednu takovou věc, musím poděkovat. To je, musím ještě, musím dělat. Poděkovat třídě čtvrté A. Která se na dnešní akademii nějak nepodílela, ale děkujeme jí za to, že uvolnila prostor těm, kteří mají zájem zde cokoliv dělat. Děkuji, že dneska vyplázel. A myslím, že se můžeme zajímat.